Ahoj, moc vás zdravím u nového dílu miniserie Minutky s fotografem přírody, která je tentokrát věnovaná postprocesu. A v tomhle díle bych se s vámi rád podělil o pár tipů nebo triků, které mi pomáhají efektivně upravovat fotky v Capture One. Tak třeba si v tom najdete něco zajímavého. Jdem na to. Tip číslo jedna, jak rychle dostat fotku do nějakého externího programu. Já používám pro odšum DXORO. Ukážeme si to na tomhle příkladu, ale může to být virtuálně jakýkoliv jiný program. Jedním ze základních pilířů mých úprav je prohlížení fotek hledání, která fotka je ostrá a stojí za to si ji upravit. Pokud takovou fotku objevím, zhodnotím, zda má na sobě hodně šumu a pokud ano, nechám fotku odšumit v programu DXO Pure. Teď si ukážeme několik postupů a ukážu vám ten, který používám já. Pokud máte fotku otevřenou v tomto náhledu, není možné na ní kliknout pravým tlačítkem a vybírat kontextovou nápovědu, takže se do editace v jiném programu dostaneme přes položku Image, Open With neboli otevřít S a najdeme si DXOP.uro. Fotka se nám tady načte a můžeme s ní pracovat. Pokud jsem v knihovně, kliknu pravým tlačítkem do fotky. A udělám to tež. V případě, že probíráte hodně fotek a chcete si ty fotky průběžně nechat upravit DXO Puro, je dost nepraktické klikat pokaždé na několik tlačítek, a proto se vyplatí udělat si nějakou klávesovou zkratku. Moje klávesová zkratka na přechod do DXO Puro je Ačko. Prostě zmačknu tlačítko A a hned mi tam fotka skočí. Takže nemusím se vracet do žádného jiného nastavení, podívám se na fotku, řeknu fajn, ta je prima, Ačko, šup s ní do Pure, nechám si ji zprocesovat a během pár vteřin mám fotku odšumělou a můžu s ní perfektně pracovat. Kde se nastaví klávesové zkratky? Je na to cesta přes Edit, Keyboard Shortcuts a tady máme nastavení klávesových zkratek. Klávesové zkratky v Capture One mají tři záložky. Buď to si můžu nastavit jakýkoliv úkon, který se odehrává v těchto nastaveních. To znamená, otevřu si file a cokoliv, co se mi tady objeví a nabízí mi možnost editace klávesové zkratky, můžu provést. Zajímavou novinkou, kterou před několika edicemi Capture One přinesl, jsou takzvané speed edits, to znamená Ovládání těch úprav nikoli pomocí táhel, jak je běžné, ale pomocí dlouhého stisknutí nějaké klávesy. Tady je třeba expozice na kvéčku, můžeme si to ukázat. Když dlouze podržím kvéčko a pak táhnu myší nahoru nebo dolů, jako kdybych tahal vpravo saty táhla. Vedle mám nastavení kontrastu, vedle mám nastavení brightness. Zkrátka písmena, která jsou v tomto nastavení za sebou, odpovídají tomu, jak jsou na klávesnici. Takže první položka Exposure odpovídá jedné řadě kláves, High Dynamic Range neboli přepaly a stíny jsou v další řadě a tak dále. To, co si teď ukážeme, je hrozně šikovná záložka, která je třetí a nejnovější v těchto možnostech. A je to záložka, která umožňuje vytvořit si speciální pokyn nejen na o, přidělení nějakého stylu a podobně, ale jak jsme si ukázali, možnost otevřít tu fotku v nějakém programu. Takže když si dáme Open With, vybereme si nějaký program z nabídky, můžeme si nechat tu fotku třeba odšumit v Puro, tak jak jsme si ukázali. Vedle zvolíme klávesovou zkratku a už to frčí. Já mám tento příkaz v druhém řádku, dxopuro, otevřít Ačkem, nemusí se nic ukládat, stačí jenom uh, potvrdit. No a pak si odevřu fotku, zhodnotím, jestli se mi líbí, když chce odšumit, dám Ačko a jdem. <laughs> Typ číslo dvě. Možná jste si už všimli, že není možné udělat autokorekce, třeba vyvážení bílé nebo expozice a tak dále, jinde než té základní vrstvě. Není to možné udělat ve vrstvě, kterou si sami vytvoříme. Ačkoliv... Pro úpravy fotografií miluju práci ve vrstvách. Velmi často si na sebe hromadím různé vrstvy, ve kterých dělám úpravy, a pak jejich zapínáním a vypínáním můžu porovnávat, jak vrstva vypadala předtím a potom. Problém je, že když si například usmyslím, že u této fotografie malpy, a tuhle tu první vrstvu si zahodíme, si budu chtít nechat například automaticky skorigovat vyvážení bílé, což se dělá přes tady tu magickou hůlku, tak se s tím, že to ve vrstvě, kterou jsem si vytvořil, není možné. Automatické úpravy jsou aktivní pouze na základní vrstvě. Není tedy možné udělat si vlastní vrstvu, automaticky si nechat skorigovat vyvážení bílé a pak to nějak doladit. To opravdu nejde. Ale je tu jedna cesta, kterou se dá fantasticky obejít. Zresetujeme si nastavení pomocí zpětné šipky, znova kliknu na autokorekci vyvážení bílé a teďko na té hlavní vrstvě kliknu pravým tlačítkem a vyberu poslední možnost, což je přesunout úpravy do samostatné vrstvy. Takže teďko, základní vrstva zůstala nedotčená, moje autokorekce vyvážení bíla je v té horní vrstvě, ze kterou už můžu pracovat, a mám tady krásně dlouhou škálu krytí, takže si můžu velice snadno najít, velice precizně, která ta míra vyvážení bíla je pro mě ta správná. A to se týká všech ostatních autokorekcí. Teď bych si například chtěl nechat automaticky nastavit třeba kontrast nebo expozici a vidím, že to v té samostatné vrstvě nejde. Není to prosvícené. Stačí se vrátit do té základní, nechat si udělat autokorekci a zase pravým tlačítkem přehodit tu úpravu do samostatné vrstvy a tu buď nechat, nebo si ji upravit podle gusta a pokračovat dál. Tohle to je super funkce a mockrát krát jsem ji využil. Typ číslo 3. Jedním z hlavních důvodů, proč používám Capture pro úpravu vlastních ravů, je dokonale zvládnutá práce s vrstvami a maskami, která mi nesmírně pomáhá vytvářet fotky nebo upravovat fotky tak, jak já si představuju. A protože s nimi pracuji pořád, neustále vytvářím nějaké nové vrstvy, nějaké nové masky, invertuji, konvertuji, tak mám na všechno nastavený zkratky, alespoň na to nejdůležitější. Možnost dokonalé práce s vrstvami přímo v ravovém editoru byl pro mě v úpravách fotek naprostý game changer. Tímto tě zdravím, Patriku. A teď vám ukážu pár věcí, které dělám vlastně neustále. To znamená, pokud si chci fotku zesvětlit, stmavit, dodat tam barvy a podobně, nedělám to z drtivé části případů na té hlavní vrstvě, na tom image layer. Dělám to vždycky na nové vrstvě, která mi umožňuje si ty úpravy oddělit, případně na některých místech korigovat. Tady třeba vidím, že pěvec krásně pěje, ale pod tím je kytka naprosto přepálená. A díky tomu, že to mám ve vrstvě, můžu si ubrat tu kitku z výběru. Za chviličku si ukážeme jak. Případně si tam můžu dát prázdnou masku nebo prázdnou vrstvu a ten výběr si pomocí třeba AI nechat doplnit. Takže takhle pracuji s novými vrstvami. A každá ta vrstva nese určitou míru úprav. Můžeme se podívat, jak se tady stmavíme kytičku. A když se podíváme před a po, tak vidíme, že ptáček zesvětlal, ale kytička nám už nezesvětlala. No a takhle to používám každou chvíli, jenomže kdybych neustále klikal myší tady na ty možnosti, tak se za chviličku uklikám. Takže my si to ukážeme jinak. A ukážeme si základní čtyři věci, které dělám. Takže první věc, kterou dělám, je vrstva úprav, která je pokrytá po celé ploše obrázku. Když si necháme zobrazit masku, vypadá to asi takto. To znamená, že kdykoliv s touto fotkou v tomto stádiu pohnu, hýbu celou fotografii. Takže to je vrstva úprav a dělám to pomocí klávesové zkratky F. Druhá varianta je Alt F kterou jsem si nahradil kliknutí na vytvoření prázdné vrstvy. Když si nechám aktivované zobrazení, když si nechám aktivované zobrazení vrstev, vidíte, že tam žádná barva není. A teď třeba pomocí AI si vyberu ptáčka a budu pracovat pouze s ním. Takže ho můžu vůči tomu prostředí zesvětlit, aniž bych ovlivnil zbytek fotografie. Někdy se snažím tu fotku rychle upravit pomocí moderních AI výběrů. Nemusím najíždět na ptáčka jako takového, mohu nechat, aby Capture One detekoval, co vlastně chci upravovat. A k tomu mi slouží subject, nebo výběr objektu. Já jsem si k tomu opět nastavil klávesovou zkratku, takže když si teď zaktivujeme výběr, který udělal sám Capture One, vidíme, že to zvládl i bez mě. Pokud se mi nelíbí, že do toho přidal vedle ptáčka i kitku, jsou tady nástroje, jak to rychle napravit. Druhou věcí, kterou dělám ve chvíli, kdy vytvořím tento, dejme tomu dokonalý výběr svého objektu, je vytvoření reverzní masky. Tady bohužel capture nepoužívá to, co používá například Lightroom, a to je duplikace a invertování v jednom kroku. Je tedy třeba, třeba tu fotku duplikovat, respektive duplikovat tu vrstvu. A tady vidíme, že ten výběr je stále stejný. A druhým krokem invertovat, to znamená, že vyberu ten zbytek fotky. A pak mám dvě vrstvy, které jsou nad sebou a doplňují se. Jedna je výběr ptáčka, druhá je výběr pozadí a můžu je od sebe nezávisle upravovat, což je naprosto super. Ale zase se mi to nechce dělat klikáním tady na ty tlačítka, takže v mém workflow byste to našli pod klávesou zkratkou Command S, což mi vytvoří výběr subjektu, jak se můžeme podívat. A když se mi ten výběr líbí, nebo případně si ho zpřesním a chci ho invertovat, mám zase klávesové zkratky. Jedna je Command D, což je duplikace, a jedno je ičko to je inverze. Čili na tři kliknutí se vytvořím rychlé masky a můžu s tou fotkou pracovat v obou rovinách. Jakmile Capture One do té desktopové verze dá možnost invertovat a duplikovat na jedno tlačítko, okamžitě tomu přiřadím nějakou zkratku. A kde se to nastaví? No tak je to jednoduchý. Už jsme si to ukazovali v klávesových zkratkách a tentokrát jsou to běžné příklady nebo běžné úpravy najdeme v nastavení Layer, což odpovídá tady vrstvám. No a v nich už vidíte, že mám nastavené klávesové zkratky na to nejběžnější, co používám. Opět velmi vřele doporučuji ty zkratky používat, zrychlí to neuvěřitelně celý proces úprav. Takže takové rychlé schrnutí. F mi vytvoří novou vrstvu, když se chci podívat, je to vrstva, která kryje celý obrázek. Ctrl F nebo Command F u mě je vrstva, která je prázdná a můžu si tam vytvářet výběry. Když chci vybrat subjekt, dám Command S. Když chci invertovat, dám Command D a I. A mám tady čtyři vrstvy a můžu s nimi krásně pracovat. Typ číslo čtyři. Asi jste si všimli, že můj Capture One má trošku jiný barvy masek než váš Capture One, pokud jste si to samozřejmě nezměnili. Kdybyste si chtěli barvu masek změnit, tak jako já, tak tady je postup. Pokud mám pozitivně vybranou oblast, tak je, dejme tomu modrozelená, a pokud tu oblast chci odebrat, tak se mi zobrazuje červeně, což je opak toho, jak je nastavený Capture vám v základu. Je to blbina, ale kdybyste si chtěli něco podobného nastavit, ukážu vám, jak na to. V preferencích, nebo v nastavení, si zobrazíte Appearance. A když dáte defaults, tak se vám zobrazí to, jak Capture One funguje v základním nastavení. To znamená, i vám stvar má v nepozadí, já se tam vrátím to bílé, ale tady vidíte, že záporné masky budou zelené nebo tyrkysové a ty pozitivní masky, to znamená přidávání, se barví do červena. Asi takhle. Mně se to trošku příčí běžnému vnímání, protože většinou mám spojené to červené s negativem a modré nebo zelené s pozitivem. Jak se to teda změní? Dáme si Preferences, Appearance a tady v Mask Color si nastavíme barvu. Kdybyste chtěli stejné nastavení, jako mám já, tak já mám červenou na 0, zelenou na 200, plus, minus a modrou na plno. A pak tady dole je ještě opacity neboli krytí té masky a to mám na 50%. No a teď, když si vypneme masku a znovu zapneme, tak to, co mám pozitivně zbarvené, je tyrkysové, dejme tomu, a když z toho budu odebírat, bude se mi ten odeběr zobrazovat červeně. Mně to tak prostě přijde rozumnější. Je tady typ číslo 5. Řežete rádi, řežete schutí, no tak, to se vám bude moc líbit, protože vám ukážu, jak rychle a efektivně změnit poměry při ořezech. No a to jste asi chtěli vidět, ne? Jednou z nejběžnějších věcí, které při úpravě fotek děláme, je ořez nebo nějaká míra korekce náklonu a podobně. V Capture One se tam dostaneme buď to tlačítkem tady nahoře pro ořez a ukážou se nám tady takové ty ořezové rohy, a zde si taky můžeme zvolit poměr, v jakých poměrech ty strany budou k dispozici. Ne vždycky se hodí ten originální poměr, nebo ne vždycky se třeba na výšku hodí 3 k 2, a tak je dobré vyzkoušet i více variant. Například Instagram zobrazuje fotky 4 k 5, takže pokud chcete fotografie publikovat tam, je docela výhodné, když to máte na výšku, tu fotku mít 4 k 5 a tím ji nebudete mít s ořezem. Pokud ořezáváte často, nebo je to běžná rutina, kterou děláte, tak vám ještě můžu doporučit jednu věc, a to je nastavit si, jak jinak, klávesovou zkratku právě na tyhle ty poměry. A samozřejmě klávesová zkratka i pro ořez. Takže pokud zmačknu C, rovnou se dostanu do ořezového nástroje, a když chci změnit poměr těch ořezových stran, nemusím klikat na výběr. Ale můžu podržet například Shift Command a pro 3 q 2 zvolit 3, 4 pro 4 q 3, 5 pro 4 q 5. A tak se můžu podívat, jak by ten obrázek v různých modelech vypadal a nemusím to někde přepínat. Já mám rád pro fotky, které jsou na šířku, formát 3 q 2, o kterých jsem si zvyknul už v historii, takže ho tam nechám a vy víte, jak se k němu rychle dostat. Kde se to nastaví? Nebudu vás moc překvapovat, když řeknu, že to je edit, zkratky, klávesové zkratky. A je to opět ta skvělá poslední záložka, kde si můžeme nastavit crop aspect ratio, to znamená poměr ořezu. Tady si vybereme například to 3 k 2 a dáme tomu nějakou zkratku. Může to být číslo, já to mám celkem komplikované, Shift-Command-3, ale může to být taky čistě trojka nebo pětka, nebo čtyřka, nebo... Tak co, líbí se vám práce se zkratkami? Vidíte, jak to krásně zefektivňuje celý proces? Já se vám ani nedivím. A proto tu mám bonusový tip, který je pro takové zkratkařské labužníky. Asi jste si všimli, že mám rád zkratky a že mi pomáhají. Teď vám ale ukážu jednu naprosto ultimátní zkratku, která vám totiž pomůže vytvořit zkratku na úpravu zkratek a není nic víc na světě. Takže, jak víme, v nástrojích Edit najdeme Keyboard Shortcuts a tam máme ty zkratky. Pokud je otevřeme, v záložce Edit, překvapivě Keyboard Shortcuts, máme opět zkratky a tam můžeme zkratkám přeřadit nějakou zkratku. Mojí zkratkou je Ctrl Shift E asi na Windowsu. Tady to mám Command Shift E. No a jak to funguje? Když si chci nastavit nějakou zkratku, zmačknu klávesovou zkratku a můžu přidělit tu zkratku. <laughs> jak vidíte, Capture One je velice tvárný program. Pokud vás zajímá, jak byste se s ním mohli naučit lépe a jak s ním můžete vytvářet úplně skvělé fotky, doporučuji vám můj teď už 8 hodinový videokurs, kde probírám všechny věci od úplných začátků až po velmi pokročilé úpravy, které ve svém workflow používám. Ten kurz se neustále obnovuje a doplňuje, takže velice brzo tam přibude další kus novinek. A kdybyste se chtěli podívat na další úpravy, tak příště to bude o DxO Photolab 8. Zatím se mějte krásně. Ahoj!